Spojení klasické hudby a památek v Lednicko-Valtickém areálu. To je už druhý ročník Lednicko-Valtického hudebního festivalu, který startuje 30. září v lednických jízdárnách. 8 koncertů, nad kterými převzali záštitu ministr kultury i jihomoravský hejtman, obohatí kulturní podzim v Lednici, Valticích i v Břeclavi, konkrétně v Poštorenském kostele. Já jsem se dlouhá léta odhodlával k tomu, že uspořádám alespoň jeden koncert pro své známé z tohoto kraje, kde jsem se narodil, odkud jsem rodák, a chtěl jsem, aby zažili tu atmosféru krásného koncertu, kdy vlastně profesionálové předvedou své umění. A jsem rád, že se to minulým rokem podařilo, že se podařilo přivést Václava Hudečka, který při dvou koncertech udělal neuvěřitelnou atmosféru a zahrál lidem podle mě od srdce tak, jak on to umí. Letošní ročník zahájí mý velcí přátelé, s kterými jsem měl i možnost hrát na festivalu v Glasgow. Je to světoznámý Pavel Haas kvartet. S ním jako host vystoupí violista Pavel Nika, který je mimochodem z Kyjova. Takže zvu všechny Kyjováky také. A to je teda zahájení toho 39. Pak je randevu, kde vystoupí Philharmonia Octet, který je složený z hráčů z berlínské filharmonie, z české filharmonie, velice, velice kvalitní uskupení. Pak je Requiem, kdy vystoupí 4 výborní solisté. Mezi nimi je například Boris Priegel, rodák z Hodonína, který vyhrál před měsícem cenu Placida Dominga v Kazachstánu. Potom je tam Patricia Janečková, Jan Mráček, vynikající mladí solisté. Jan Mráček na housle vyhrá ve Vídni Fritz Kreiser soutěž, to je takový housový Wimbledon. No a ten závěrečný koncert je Filharmonie Bohuslava Martinů, kdy v jízdárně, co si pamatuju, Valtického zámku ještě žádná filharmonie nehrála dosud, takže to bude takový monstrózní velký zvuk. A jako solisté vystoupí Jiří Barta na violončelo a Kateřina Javůrková Lesní roh, kdy ona vyhrála Pražské jaro. A ten festival jako takový podzimní, kdy vlastně ta myšlenka toho, že tady ti Lichtensteinové nejvíc kultury měli na podzim a když byly hony, tak vlastně ten Lesní roh je takový jakoby krásný element a připomínka toho, vlastně v jakém období ten festival vlastně je. Takže se moc na to těším. A budu rád, pokud i rodáci pochopí, že tady ta kvalita, když si poslechnou jednotlivé koncerty, je, a budu šťastný, když i ten, který v životě na koncertě klasické hudby nebyl, tak jenom přijde a udělá si vlastní názor. Pak mě klidně může říct, jo, bylo to třeba špatně, nelíbilo se mi to. To je názor, protože na tom byl, ale pokud někdo říká jenom tak, jako vysoké vstupné a nebyl tam, nemá na to žádný pohled, tak to se mi nelíbí a doufám, že těchto názorů nebo okamžiků, kdy se s tímto budu setkávat, bude pomálu, protože je to práce opravdu, si myslím,
velmi těžká. Ale stojí za to. Více informací najdete na www.lvhf.cz, a to dokonce ve třech jazykových mutacích.